Televize Barrandov uvádí Otec Braun. Potřebujeme nutně nové košile. Co potřebujeme? Bílé košile a talárky. A ministranské roucho pro Armina potřebuje vyměnit. Tomu staré stačí. Za chvíli se znovu zamiluje a zase uteče. Ale vždycky se zase vrátí. Kajícně jako ztracený syn. Ale klid velebnosti. Zůstanu sám. Sňatek zničí ten nejlepší vztah. Kdyby tak uvažoval každý, můžeme kostel zavřít. Potřebujeme křtiny, svaté přijímání, svaté obřady a ne nová roucha. Potřebujeme vyšší návštěvnost. Každého věřícího potřebujeme. Tak já půjdu vyleštit misku na hostie a nádoby na křtiny, aby byly na ten nával připravené. Pane faráři, mám tady tři rakve a jedno dítě. Katalog. Roucha ve svěžích letních barvách, nemačkavá, jsou odolná a také levná. A kdo jste? S dovolením. Jsem Kunigurd Olbaum, obchodní zástupce pro kostelní interiér, speciální kadidelnice, květné esence a ostatní potřeby. Jaká náhoda, Rozhautnerová. Vy chcete nové kněžské roucho a čistě náhodou se tu vynoří chrámový obchodník. Nechte mě v klidu dopsat kázání. Nic nekupujeme, není za co. Protože jsme všechny peníze dali za stěhování. Armine, vem taky pár krabic. Och, to já znám. Lepší vyhořet, než se někam stěhovat. Tak, jenom se na to v klidu podívejte. Jen spálení kořalky nevyžiju. Tady, prosím. V nabídce by byly dečky na bohoslužby a nedráždivá vůně do vaší kadidelnice. Co to máte na hlavě? Vystupujete snad v pašijových hrách? Tak nějak. No, rekonstrukce města. Z ničehož nic. Je nová ulice. A tohle je výsledek. A propos rekonstrukce... Vitrína našeho kostela je taky od vás? Samozřejmě. Ta vydrží na věky. Sportovní týden pro kněze a členy diakonie se letos koná v Sasku. Nabízíme cyklistickou církevní pouť podél Labe. Pro kněze s dobrou sportovní kondicí s odbočkou k vrcholu bašty. Doufáme, že se rovněž zúčastníte, biskupe Lubiči? Myslím, že pro mě už to není. Ale mohu vám tam poslat svého jáhna. Ten chodí každý týden do fitness centra. To my s Mílichem si zítra prohlédneme trasu a pak rozhodneme o své účasti. Pokud jde o mne, já jsem v docela slušné kondici. Téměř plný kostel. O běžném pracovním dni tolik věřících my nemáme za celý týden. Jak vám ty české vesnice závidím, biskupe Lubiči? Bůh se usmál a Čechy se zrodili. Rilke, Rainer Maria. Ale Čechy se už dávno nesmějí, monsignore Mílichu. Čechy sklánějí svou hlavu hanbou, kterou někteří němečtí muži přinášejí našim mladým ženám. Ano, je na čase, abych opět přednesl kázání o lítosti a zkaženosti světa. Osobně mám na mysli jisté špatnosti na dolním toku Labe, kde všude slyšíme mluvit česky, polsky, ale i ukrajinsky. Doufám v sílu vašeho vlivu na tyto matoucí elementy. Ale nemůžeme přece podezřívat všechny členy našich farností. Podezřívat? Mluvíte už skoro jako farář Braun. Mílichu, však já zas vykouzlím Bohu i Čechám úsměv na líci. Mílichu, musí to být velké kázání. Myslím, že začnu Maří Magdalénou. Víte, jaká byla a došla milosrdenství páně. To není naše vina. Kyselé dešť přicházejí k nám z Čech. No, už to skoro neskřípe. Ahoj, Zuzano. Křest ani... nejčistší vodou nenahradíš. Všechna čest. Ježíš si přeje, aby naše děti byly křtěné svěcenou vodou. Pochválen buď Pán Ježíš Kristus, pane faráře. Až na věky, amen. Křtem vám sloužit nemohu, ale ráda bych vaše požehnání. S kým mám tu čest? Zuzana Vogelzangová. Brau. Slavíme dnes večer s mým mužem v mé restauraci, tady je vizitka, naše první výročí. Přijdete? Ano, rád. Požehnáte
Nám, mně a mému muži? Dokud vás smrt nerozdělí, lepší požehnání neznám. Máte pravdu. Takže dnes večer. Těším se, pane faráři. Ta žena je ďábel. Kam vkročí, šíří kolem sebe sirný zápach. Inu, satane, tvé jméno je žena. Ale krásná Zuzana je. Má na svědomí mého syna. Otrávila ho. Cože? A svého druhého muže taky brzy dostala do hrobu. Tak proč není ve vězení? Syn paní Majové se o svůj konec zasloužil sám. Byl to alkoholik. Ne. Můj syn byl vrchní školní rada. A 4 měsíce před svou smrtí neměl ani kapku alkoholu, pane faráři. Jeho jaterní testy byly týden co týden lepší. Přesto zemřel, jak každý ví, na cirhózu jater. Ne. Na akutní otravu alkoholem. Tak to stálo na úmrtním listě, i když už měsíce vůbec nepil. Jak se říká, kdyby se za každý nesprávný úmrtní list zapálila svíčka, svítil by hřbitovi jako pochodeň. Já vždycky říkám, že nikdo není dokonalý. Ano, pane faráři, a taková pochodeň teď stojí před vámi. Jsem to já a budu hořet, dokud nevyjde na světlo pravda. Chtěla bych, abyste za něj dneska sloužil mši. Má narozeniny. Ano, pomodlíme se za vašeho syna. Jak se váš zesnulý jmenoval? Michael. Michael Maj. Děkuju. Sedí. Nic nesedí. Další. Prosím. Děkuji. Tak. Děkuji. Pěknou plavku. Pěknou plavku, děkuji vám. Váš lístek, prosím. Jdeme před ústavem. Díky. Lístek. Průkaz, váš pas, prosím. Tak pojďte. Kapitáne. Tebe přece znám. Ty jsi známá loutkáře Pavla. Toho neznám. A jakého loutkáře? Aha. Neznáš. Mám napsat hlášení? Na příští stanici ji vysaď. Cože? Jenže ta Zuzana dostala vrchního školního radu do hrobu. Už ve 32 byla dvojnásobnou vdovou. Takže je to ještě tragičtější, než jsem si myslel. Ano, velmi tragické. Po prvním muži získala životní pojistku a po druhém zas zdědila parník. Já to věděl. Co? Že kadeřnictví je sdílnější než internet. A její třetí Karl je teď na tom parníku kapitánem. A taky není zrovna chudý. Já na vašem místě bych tam večer nechodila. Kdo ví, kolik mužů ta krásná Zuzana ještě zabije. To jste udělala dobře, Rosa Hopnerová. Co jsem udělala dobře? Vaše pátrání. Myslíte, že vás farář poslal ke kadeřníkovi, protože nejste dost hezká?
A tuhle foukanou, která pomůže vyšetřování, uhradíme z farní pokladny. Bože, ty máš slitování pro každého, kdo k tobě přijde. Dopřej svému služebníku Michaelu Majovi, jehož úmrtí si připomínáme, pokoj jeho duši, svatý mír a nechť mu září věčné světlo. O to tě prosíme s pomocí Ježíše Krista, Pána našeho. Amen. Amen. Armine, doktora! Dobře. Doktora, ne, nechci doktora. V tomhle stavu ho potřebujete. Jen si musím odpočinout. Myslím, že to začíná. Dítě jsme tu ještě neměli. Rozhauptnerová, zavolejte hasiče nebo sanitku. Nebo ještě líp, zavolejte do nemocnice. Budeme rodit. Prosím, doktora, ne, ani sanitku. Myslím, že už to je. Ale ne v mé ložnici. Je to naléhavé, nedá se nic dělat. Svléknout. Ukažte. Brown? Mílichu, teď na vás nemám čas. Zavolejte svatého Antonína Spadovi, nebo ještě líp Dominika Zesila. Prý nemá čas. Tak zavolejte za chvíli. Potřebuju ke svému kázání jeho jezuitské schopnosti. Nezbytně. Svatý Antonín Spadovi, není to léčitel angíny, kašle a nadýmání? Ne, mílichu, je to patron šťastného slehnutí, stejně jako Dominikus Zesila. Ahoj, Karle. Tak co mi chceš? Byla za tebou Leny. Kde je teď? Vystoupila na papežském vrchu. Ty jsi nechal mou Leny klidně utéct. Doufám kvůli matce a dítěti, že už se nikdy neuvidíte. A teď mi dej pokoj. A to na pořád. Dej si pozor, ty saskej tupoune. Nemyslíš si, že můžeš z klubu jen tak vystoupit? S vašimi obchody už nechci mít nic společného. Mám ženu, která mě miluje a to je důležitější než ty vaše špinavý prachy. No. Tak si tu svoji Zuzanu hlídej, Kále. Co když dostane návštěvu? Dobře mě poslouchej, Pavle. Jestli se mé Zuzaně něco stane, tak tě zabiju. Dobře, dobře, Karle, nerozčiluj se. Já to tak nemyslel. Můžeme si v klidu promluvit, ne? Rozhauptnerová, nemám napustit vanu? Voda poněkud zmírňuje bolest. V Rusku někdy ženy rodí ve volze, dokonce i v zimě. To všechno jsem si našel na internetu na stránce www.těhotenství.de. Bible je v tomto nezdílná. Děkuji vám za pozvání. Ale ne. Pro tebe. Smuteční Lilie? Ty jsi ukradl z pohřbu, že ano? Jak může někdo vypadat tak úchvatně? Chce říct, aniž by ten někdo podstoupil jeho posmrtnou kosmetiku. Pravá krása není umělá. A žena je nejkrásnější, když miluje. No dobře, všechno nejlepší k prvnímu výročí.
sluší. Ženy jsou hrdinky. A je tu o jednoho víc. Bůh praví, byl jsi očekáván v mé náručí. Komisař Geiger? A? Taky oslavujete? Pozdrav Bůh, pane faráři. Ne, radši ne. Něco služebního? Ještě vám zůstanu chvíli na krku. Byl jsem požádán o úřední pomoc. Speciální úkol. Aha, a o co jde? To je přísně důvěrné. Podobný případ už jsem měl v St. Pauli. A vyřešil jste ho? Pane faráři. Dobrý večer. Děkuji vám, že jste přišel. To je můj muž, Karl. Kapitán mého parníku a admirál mého života. To se řekla pěkně. Dobrý večer. Potřebuji teď nutně církevní podporu. Kdo ne? Tak pojďte dál. Vidím ke své nezměrné radosti, že jste jedno tělo, jedna duše, žijete v lásce, svorně a spokojeně. Že vás nepokouší žádná závist a nepodléháte chamtivosti, nýbrž v pokoře ctíte jeden druhého. Pane, požehnej své služebnici... Zuzana. Zuzaně a svému služebníku Karlovi a dopřej jim ve zdraví dožít vysokého věku a s jejich blízkými a přáteli dojít jednou království nebeského. O to tě prosíme jménem Pána našeho. Amen. Amen. Žehnej vám všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. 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 Tím je požehnání dovršeno. Pane faráři, zůstaňte ještě. Naše saské víno také potřebuje duchovní podporu. Ne, musím rychle zpátky. Máme doma novorození. Vy jste evangelík? Evangelík? Bože, ne, proč? Novorozeně? I u nás katolíků se občas narodí děťátko, takže pěkný večer. Ahoj, Lenny. Mohu na chvíli? Jak je malému? Má vše, co potřebuje? Je naprosto spokojený. Lenny, nechcete se mi svěřit? Máte strach? Před čím prcháte? Bojím se, že se mu něco stane. Nikdo mu nesmí ublížit. Musí vyrůst u dobrých lidí. Kdo by mu měl ublížit? Povězte mi to, třeba vám můžu pomoct. Tady na faře jste v naprostém bezpečí. Armin má černý pásek, Rozhauptner Kata rozdává rány na potkání a já kdysi vystupoval v cirkuse jako vzpěrač. Floriane, snad už nechceš jít. Je pozdě. Měl jsem náročný den. Smrt nezná dovolenou. Pravda. Pojď sem, ty síčku. Ještě jsme si dneska nepřipili. Musím na chvíli pryč. Poskytneš mé ženě zatím společnost. Cože? Karle, teď, když máme výročí? Mám problémy s lodí.
Brzy se vrátím. Je to nutné. No a co já? Prosím. Jistě víš, co děláš. Jen běž. Postarám se. Na zdraví, Floriane, příteli náš. Na zdraví, Karle. Na dlouhý život. Se čeho bát. Velebný pán nás ochrání. On je náš zachránce. Tak už něco víme? Čas smrti? Příčina smrti? Počkáme na vašeho kolegu. Nechce se mi to říkat dvakrát. Ten případ dali za úkol mě a věděli proč. Vám? Ano, budete se muset spokojit se mnou. Takže to vypadá, že to není moc důležitý případ. Držte se věci a odpovězte mi na otázky. Smrt mohla nastat kolem 3 hodiny. Příčinou smrti bude zlomenina kosti lebeční. Ovšem více až po pitvě. Vidíte, doktore Štorci, že to jde. Neviděli jste mého muže Karla? Neviděli jste Karla, mého manžela? Ne. Tady je. Vražetkyně! Ano. Přestaň s tím už konečně. A teď zabila i svého 3. muže, sousedí. Dneska ráno ho vytáhli z labe. Ano. Prosím, řekni, že to není pravda. Ale tentokrát tě dostanou. Karl, musím za ním. Pustíte mě za mým mužem. Zuzano. Byla to hrozná nehoda. Tuhle neposlouchejte. Zuzana je zcela nevinná. Tak jí dejte pokoj. Zuzana přinesla do našeho města smrt. A tenhle je v tom pokaždé pomáhal. Zuzano? Zuzano, počkej. Mimochodem, Rozhauptnerová, na tyhle dupačky radši nepoužívat aviváž. Děti mají jemnou pleť a dostali by alergii. Už jsou vzhůru? Ne, ještě spí. Škoda. Krásné. Pane faráře, kdybyste byl u Foglzangové. Její muž je mrtvý. Ten kapitán? Večer jsem s ním mluvil. No... A hodili mi to na krk, jako by mi nestačila ta historie ze St. Pauli. To jsou mi věci, krásná Zuzana. Je vdovou už po 3. Buď milostiv její duši, jak se to stalo? Do toho nám vůbec nic není. Naše rodina se teď rozrostla a každý tu má svoje povinnosti. Vy přineste plínky. A vy, Geigre, snad dokážete vyřešit případ sám, ne?
Hormonální návaly. Moje hospodyně je měla taky. Rozhaupnerová, jsem jeden z posledních, kdo viděl kapitána Vogelsanga naživu. A když tady pan vyšetřovatel Geiger bude chtít něco vědět, musím odpovědět, ať chci nebo ne. Musím dát panu faráři za pravdu, zákon je nade vším. A teď půjdeme sepsat protokol, že? Ano. A Rozhaupnerová, Armin ať hlídá bedlivě Leny. Nemám žádný hormonální návaly. Vypadá to sice na sebevraždu, ale já tomu nevěřím. Tolik štěstí nemůže jednu ženskou potkat. Vy jste přece tu Vogelsangovou viděl, pane faráři. Co myslíte? Jsem toho názoru, že se do toho radši nebudu míchat, protože jinak by mi jistý biskup a jeho nohsled udělali peklo na zemi. No, tak to si zajdu na soudní. Tam už pro mě určitě mají zajímavé výsledky. Geigere, já na to soudní musím taky. Jo? Protože jsem dal Karlu Vogelsangovi osobně požehnání a musím mu prokázat poslední poctu, než ho rozřežou k nepoznání. K tomu potřebujete můj souhlas. Tady je patologie, nepotřebujete kreditku. A tady je policie, jdeme za tím sebevrahem. Moment. Jo, máme tady skokana a otrávenou hospodyni. Hospodyni? Ano, hospodyni. A jednoho oběšence. 3 sebevraždy, smutná bilance. To asi bude tím západním větrem. Dřív to nebylo. Chci toho skokana, prosím. Sál číslo 1, běžte dolů. Vedlejší budova, první dveře vlevo. Tak policie si teď vodí na patologii faráře? Onen svět patří k naší profesi stejně jako k vaší, doktore. Nic jste s ním nedělal, Geiger. Dnes ani nebudu, před ním přišly 2 jiné sebevraždy. Já potřebuju výsledky, a to fofrem. Pomalu, pane komisaři, u mě se s každým klientem zachází podle předpisů a se stejnou pečlivostí, s živým i mrtvým. Žehnej ti všemocný Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. Všechno? Vůbec žádný respekt. Arogantní funevrák. Podívejte, náš sebevrach je už kartograficky zachycený. Tady KV Karl Vogelsang. Jo, chybí už jen ta skála. Ale tu člověk při pitvě nenajde. Na to jsme potřebami. Když víme, jak se chovají proudy, zjistíme, kde je místo skoku. Správně. A jak Labe teče? Podívejte se. Na baště. Našel si k odchodu pěknou vyhlídku. Být vámi, tak si pospíším, Geigere. Jak pospíším? Tak, aby vám turisti nezničili stopy. Vážně? Ořech? Dub. Dub. Aha. Máme i mahagon, třešeň, sosnu, jedli. Však víš. Ano, ano. A povrch je patinovaný, mořený, rytý, lazurovaný a přírodní, já vím. Bereš lazurovaný. To je náš člověk! Dá se to někde přistát? Maličkost! Tak jedem! Ale rychle, je mi nějak zle. Mílichu, dovolal jste se už Brownovi? Schránka, už pár hodin. Ale v Děčíně jsem telefonoval do St. Pauli, jednomu našemu duchovnímu.
Potvrdil to, dívky se většinou dostanou lodí po Labi do Hamburku a pak jsou přidělené do příslušného podniku. Dobrovolně? No, slíbí jim zaměstnání nejčastěji v oblasti služeb, jako servírka, ošetřovatelka nebo hospodyně. Když zjistí pravdu, už je pozdě. Hospodyně? I u farářů? Co já vím, možná, ale věří tomu. Milichu, do Německa musíte vpravo. Chceme přece na baštu. Velebnosti, nechte si včerejší večer ještě jednou projít hlavu. Ryby tam dole už se olizují. Dostanou přesní dávku. No, pane Frázi, pěkná vyhlídka, co? Spolehnu se na vnitřní oko. A co se vyjeví slepému prorokovi? Motýlek. No, rozhodně žádné cizí zavinění, zkratové jednání. Jestli se skutečně zřítil tam, kde ho našli, jak to, že jeho motýlek přistál na tomhle strovně? Bázanka. Motýlek, jak říkám. No a co z toho vyvodíme? Já nic, mám pátrání zakázáno a doma mám matku s dítětem. No, buď letěl před ním, anebo po něm. No, třeba si ho sundal a zahodil, než se sám... Zahodil? No jo, to je. Došlo tu k zápasu a strhli mu ho. A třeba na tom budou stopy DNA, jenže. Jak se k němu dostat? Pánové, mám pro vás úkol. Pane, musíš mi jako pátrací pokušení věčně posílat toho Geigera? Já tedy vážně nevím. Mluví z toho chudáka Satan, nebo si to ty? Pane, musíš mi dát nějaké znamení. To jsou nebeské tóny. Díky, pane. Jo, ale ne my. No, policajte. Když nejde hora k Mohamedovi, musí Mohamed k hoře Geigere. Stalo se mně, stalo, že se o tom mláčí. A to si že... Lehávalo v tom jezulátko. Tak to je dobré místo pro moje dítě. Čeho se bojíš, Leny? Já nemůžu. A proč ne? Tady jsi v bezpečí. Lára, musím ji zachránit. Co je s tvou sestrou? Nemůžu nic říct, jinak jí ublíží. Mně můžeš věřit. Nikomu to neřeknu. Chci ti pomoct. Když něco řeknu, zabijou nás, všechny tři. To nedopustím. Dítě musí vyrůst ve svobodě a beze strachu. Já a náš Bůh vás ochráníme. Musí ho katolicky pokřtít na jméno Armin. Akvido.
Jako farář Brown. A Armin asi úplně stačí. No tak, Geigere, pěkně odrazit, plavmo přeletět a máte to v hrsti, do toho. Na co jsme jinak daňové poplatníky zatěžovali tréninkem přežití v labských pískovcích? Měl byste brát ohled na můj život, pane faráři. Tohle dělám na vlastní nebezpečí. Geigere, nebeská odplata bude velká. Na to teď nechci myslet. Jestli to někdo zvládne, tak vy. Tak snadné to není, pane faráři. Vytáhnout! Ah. Mám závrať. Mám za sebou porod, neklidný let a pak takováhle propast. Tak, hoře zdar, mám to. Ani to nebylo tak zlé. To jsem si všiml. Nechcete si to zkusit? Lano visí a Bůh vás nenechá padnout. Nenechá mě v tom viset. Ale obraťme list, mám v rýze duchovní úkol. Hodíte mě tam? Máte pravdu, Bůh vás v tom nenechá viset. Já tam musím taky. Bašta je Eiffelovka saského Švýcarska. Sezóna je v proudu. Na téhle skále bychom měli vystavět náš kostel. Pak by nám v tomto protestantském pohoří neunikl nikdo. Co pak je, Milichu? Vidíte to, co já, pane biskupe? Farář Brown. Zatčený. Já jsem to tušil. To je má první. Za posledních 10 let. Dáte si taky? Ne, děkuji, ve dne ne. Udělejte kafe, prosím. Přišli jsme vám vyjádřit soustrast a poskytnout vám trochu podporu. To je moc milé, pane faráři. Proč milé? Je to přece křesťanská povinnost. Ano, a mou povinností je prověřit vaše alibi. Kdy jste tedy začala svého muže postrádat a postrádala jste ho vůbec? To má být výslech? Komisař Geiger mě sem jen laskavě vzal sebou. Musíme spolu probrat všechny formality pohřebního obřadu. Pane faráři, to je v pořádku. Komisař taky nechce přijít zkrátka. Posaďte se. Děkuji. Karl se mnou rozloučil asi kolem 2. Říkal, že musí na chvíli pryč. Nějaká oprava na lodi. Gevič, náš druhý kapitán, vám to může potvrdit, ten dole. To jsem si prověřil, loď byla v pořádku. Potřebuju seznam všech hostů, co byli na oslavě. Dobře. Existuje závěť? Ano. Ano, u notáře Zingera v Rize. Posaďte se, kafe bude hned. Díky. Kdo pak bude dědit? Já, samozřejmě. Jsem jeho žena. Byla jsem. Kam jste vlastně šla, když se váš muž nečekaně rozloučil? Domů přece. Spát? Skvělý. Promiňte. No, tak já musím na loď instruovat nového kapitána. V pořádku. Pane Geviči? Pane Geviči, vy se plavíte s lodí mezi Rýzou a Českým Děčínem, vidíte? Správně. Nevezli jste teď někdy těhotnou dívku? Ničeho jsem si nevšiml. A proč? Jen tak. Hloupá otázka. Máma musí zpátky. Ale farář Brown a Armin tě ohlídají. A taky Kašpárek.
Bůh s tebou, dítě moje. A jenom biskup. A já. Armin, ne? Můžete mi říct, proč zatkli faráře Brauna? Zatkli? Excelence, promiňte, ale tady to vypadá. Já myslela, že je to farář. Kdybyste se ohlásili předem, měla bych i něco k jídlu, ale takhle... Zatkli pana faráře. Kdo přišel s tímhle nesmyslem? Co to bylo? To je moje... Jo, no, náš Armin, on je taková hračička. To je jenom kočka. Aj, a ke všemu biskup. U mě byl ministr vnitra. Komu to patří? Mně. Mně. Farář Brown? Já myslel, že jste ve vazbě. Ve vazbě? Co bych tam dělal? Viděli jsme to na té baště. Člověk vidí, co myslí, že vidí. Ale nesmí věřit tomu, co vidí. Kuku, ku. Měl jste v této saské diaspoře zvýšit počet křtěnců, ale neříkal jsem, abyste je sám produkoval. Excelence, to je nedorozumění. Právě o tom mluvím, Browne. Excelence, nejsem jeho otec. Jo, to říkáte všichni. Já nejsem jeho otec, Browne. Já to dítě viděl. Jako by vám z oka vypadlo. Excelence, dovolte, abych odpověděl podobenstvím z Bible. V tomto představení jsem možná svatý Josef, ale ne svatý duch. Dáte si kafe? Ano, rád. Tak ho podržte. Ahojky. Lenny je pryč. Co? Utekla. Směje se. A usmál se na mě. Posaďte se, Browne. Slíbil jsem děčínskému biskupovi kázání o lítosti a smilstvu v českém pohraničí. Tomu teď mám zavolat, bratře... Jedu vám promluvit do duše, i když nám tady běhá farář s velmi pokleslými mravy. Před tváří boží vás ujišťuji, že to, co vám píšu, není lež. Já vím. Efeským 4.25. Galackým 1.20. Efeským. Galackým. Vsadíte se? Ale o co? Napíšete mi to kázání. A když vyhraju? Mílichu? Tak ho napíšete taky. To není fér, excelence. Fér? Katolický kněz, který si takhle pořídí dítě, ztrácí u svého biskupa právo na versásku. No, chudák Rozhauptnerka. Co? Už přece není nejmladší a vy na ní uvalíte tíhu mateřství. Co, Rozhauptnerka? To myslíte vážně? Trvám na neposkvrněném početí. Takže, jak jsme se dohodli, Browne, dítě zůstane zatím u vás. Mílich teď najde diskrétní řešení a vy mi pošlete kázání o lítosti. Bylo by dobré začít Maří Magdalenou. Jo, a to vám povídám, Browne, jestli vás přistihnu při pátrání, tak se o to dítě postarají z diakonie. A pak je s rodinným štěstím navždy konec. A zdá se, že se mu líbím. No nazdárek, a jak pak se jmenujeme, co? To snad ví jen svatý Antonius z Padovy. Lenny je pryč, nechala tu dopis. Taky kávu, pane biskupe? Podívejte se na ty malé prstíky. Nalijete si. A tohle je vaše. Ano, mléko. Ano, dobře. Ten je milý. Prosím, žádnou policii, opatrujte moje dítě. Bůh vás opatruje. Musíme ji najít. Hned se vrátím. Hmm.
Kde je naše dítě? Vrátila se bez dítěte. Kde je moje sestra Lára? Proč jsi mi utekla? Už mě nemáš ráda? Víš, že si tě najdu všude na světě. Ty jsi moje štěstí. Kde je Lára? Co jsi udělal s Lárou? Lára je v pořádku. Dokud jsi u mě. Znovu už mi neutečeš. Dej si pozor, děláš teď chyby, velký chyby. Kdyby se opakovalo to se Zuzanou, mohla by to být pro někoho až moc velká chyba. Rozumíš? Co byl vůbec zač ten mladej, co ti včera přines tu kolíbku? Rozhaupnerová, musíte chodit k dítěti co dvě minuty? Nemůžete ho nechat se vyspat? No, prosím, kdo tady koho budí? Pojď sem ke mně, ty maličku. Tak, už je dobře. No, kdo teď může volat? Já to vezmu. Haló? Lenny, kde? Tomu dítěti je dobře, ano. Dobře, opravdu. Moc ti děkuju, Armine. Dej mu za mě pusu. Kdo je ten Armin? Zeptej se, jestli zná Geviče a kde je. Zavěsila. Má strach, mluvila dost tiše. Musíme jí co nejdřív najít. Mám podezření, že zmizení Lenny a kapitán, že spolu musí nějak souviset. No tak! Přestaňte, co to děláte! Tady je pohřben můj syn! To je nařízení od správy Zbytová. Přijde sem ještě jeden. Co? Ještě sem někoho uloží. Jak to uloží? Jak to myslíte? To přece ne. Ne. To přece nejde, pane faráři. Paní Majová, dítě spí. Tak, podíváme se na to. Pohřební ústav Floriana Grafa. A do hrobu Michála Maje přijde Karl Vogelsang. Tomu musíte zabránit, pane faráři. Nemůže přece k mému synovi pohřbit svou další oběť. Paní Majová, je to rodinný hrob. Vdova to může rozhodnout. Vlastně je v právu. No to je strašné. To budou všechny tři oběti vraždy. Spolu ležet v jednom hrobě. Jak tam má můj syn Michal odpočívat v pokoji? Oh. Paní Majová, slibuju, že s paní Vogelsangovou promluvím. Snad se to dá změnit. Děkuju, pane faráři. Děkuju. Mějte se dobře. Tak. Teď ti ukážu, jak se tvoří profil pachatele. To není pravda. To není pravda!
není pravda. Floriane, oni tomu vážně věří. Všichni jsou přetažení. Bylo to všechno neobvyklé. Pojď. Vše se nestí. Má první po 10 letech. Přestěhuješ se. Co, k tobě? Ochráním tě. Budu tu ve dne v noci. Co já u tebe? Už jsem ti doma dávno zařídil jeden pokoj. Postarám se o tebe. Podnik běží dobře. Umírá se pořád. Stačí, když si vezmeš kabelku a půjdeš. Zůstanu tady. Ti venku, ať si čmárají, co chtějí. Zuzano. Zuzano. Budu o tebe bojovat. Floriane. Zuzano. Floriane, ne, nech mě. Nech mě být. Floriane. A pan farář. Neruším? Ne. Floriane, naschledanou. Paní Vogelsangová, potřeboval bych s vámi o něčem mluvit. Paní Majové, té, jak si vadí, že do hrobu jejího syna Michaela mají uložit dalšího zemřelého, respektive položit na něj. To je v pořádku. Pane faráři, já myslím, že k sobě patří. Všichni tři. Budou tam společně čekat, až přijdu za nimi. A potom tam budeme ležet spolu. Nedáte si? Ne, děkuji. V mládí jsem měla přání mít veselého muže a spoustu dětí. Když mi bylo 18, tak přišel Michael, můj první manžel. Jak já byla zamilovaná. Zpočátku jsem nevnímala, jak moc pije a jak ho alkohol mění, ale pak měl ty chrobné představy. Dokonce mě i byl, on všude viděl milence. Jednou mě málem utopil ve vaně. Nebýt doktora Štorce, tak... Doktora Štorce, toho patologa? Tolik se o něj staral. Doktor Štorc dokonce dokázal, že 4 měsíce vůbec nepil. Ke konci života. Ale potom, jak jsem slyšel, tomu podlehl, že? Ano, to bylo zlé. A pak přišel Erich. Erich, můj druhý muž. Nebyl už nejmladší, ale hýčkal si mě. Miloval jenom mě. Kromě toho svého parníku, na ten jsem žálila já. Ale jak může žena konkurovat takové velké hračce, co dělá to, když se mačkají knoflíky? Paní Vogelsangová, měl bych jeden návrh. Že by vašeho třetího muže Karla pohřbili na novém hřbitově, je to nádherné místo a zamezili bychom pomluvám. Ale já se přece nemůžu rozpůlit, až budu mrtvá. Vždyť v tom hrobě leží i moji rodiče, pane faráři. Všichni, které jsem milovala, společně spočívají v jednom hrobě. Není to krásné? Milovala jsem všechny tři. Michaela, Ericha i Karla. Patříme k sobě v životě i po smrti. Jste beznadějná romantička. Ten Karl, tedy váš třetí muž, co dělal, než se stal kapitánem parníku? Nemám tušení. Najal ho Erich, tedy můj druhý manžel. A potom mi umřel i Erich, rozumíte? Můj bože, Karl. Byl tak milý a laskavý. A toho Geviče jste zaměstnala vy? Ne, Karl, znali se z dřívějška. A, staří kamarádi. Z Čech. Paní Vogelsangová, měl bych ještě otázku. Je pro mě osobně velice důležitá. Nevíte něco o tom, že by Karl znal jednu českou dívku jménem Leny? Pohlednou s dlouhými, plavými vlasy. Blondýnky měl rád, ale tomuhle nevěřím. To si nedovedu představit.
Tak kde tedy je? Hned dostaneš bumba. To je ona. Mám ho! Pavel Loutkář. Krámek se suvenýry na hradě Scharfenstein. Pavel Loutkář prodává i na internetu. Je to takový středověký jarmark s marketánkami v kostýmech. To je ona. Armine, jdeme. Stav. Zůstanete. A to hned. Dobu smrti jsem stanovil podle stavu trávícího ústrojí. Měli znamenitou šťovíkovou polévku s játrovými knedlíčky a sorbet z kiwi. Škoda, že vás nepozvali. Držte se věci, doktore Štolci. Smrt nastala asi ve 2:30. Příčinou byla zlomenina lebky. A našli jsme i stopu po barbiturátech. Tak přeci jen vražda. Však já to tušil. Nechám provést pitvu školského rady a manžela číslo 2. Černá vdova je má na svědomí všechny 3. To musí nařídit vrchní státní zástupce, ne vy. A to písemně. Milý doktore Štorci, věřte nebo ne, i my policejní úředníci se ve své práci vyznáme a jsme o něco chytřejší než naši kolegové v televizi. Doufejme. Geiger už musí mít dávno pitevní zprávu. Žádná zpráva? Ne, vůbec nic. Z čeho mohla mít takový strach, že přivedla na svět dítě v cizím městě u cizích lidí a pak ho tam zanechá? Až chytnu toho, kdo za to může, tak si to s ním vyřídím. Kam jsme se to dostali? I hned se vydám do hradu a prohledám tam úplně každou místnost. Tak postěžte si, prosím. Sledujte můj deštník, prosím. Za půl hodiny tady, ano? Zachovej klid, ano? Klid je mé druhé jméno. Pozdrav, pán. Dobrý den, důstojnosti. Co pro vás mohu udělat? Moje neteř by hrozně ráda nějakého kašpárka. Jak je vaše neteř stará? Jo, kolik jí vlastně je? Takových 5 až 10. Má to být pravá marioneta nebo suvenýr? V čem je rozdíl? Marionety jsou ručně vyřezávané a mají mechaniku. Nejsou to hračky. A, rozumím. Ne, myslel jsem spíš něco na krk, takový zlatý veselý kašpárek, přívěšek, co se dá nosit na krk. Nic takového nevedem. Podíval bych se, jestli pro ní něco najdu. Prosím. Děkuju vám. Promiňte, prosím vás. Ano? Neznáte tuhle dívku? No jasně, to je Pavlova přítelkyně. Někdy tu vypomáhá. Děkuju. Měla na sobě při práci u Pavla. Armine, zbláznil ses? Vloupání a krádež, jestli tě dostanou, tak si vyřízený. Nic proti ním nemáme. A mluvil jste s ním? Ano. No, a co je zač?
Co je zač? Jezdí terénním vozem s tónovanými skly. Černý? S českou značkou? Jak tohle víš? Stál včera u nás. Informujeme policii. Snad nevoláte Geigerovi? A ještě něco, Armine. Už žádné pátrání na vlastní pěst, jasné? Tak jsem se informovala. Jestli chceme místo v katolické školce, musíme si podat žádost hned, protože to trvá 3 roky. Ve městě by to tak nespěchalo, ale zase to stojí víc. Vždyť vy mě neposloucháte. Budu hned spát. Pokračujte, je zavřeno. Tam uvnitř je můj okrsek. Zůstaňte tady, nebo zavolám biskupovi. Tak, malý kriminolog. Pan farář, jdete se podívat? Tolik mě to zas nezajímá. Už víte něco o tom terénním voze Geigere? To není tak snadné. S něčím jednoduchým bych se na vás neobracel. No jo. Vyžádal jsem si zprávu k případu v St. Pauli. Ten taky přesahuje hranice, ale chvíli to potrvá. Jak dlouho to bude tam dole trvat? Geigere, strapníte se. Vogelsangová není žádná vražetkyně. Já ženy znám. Mám ho. Můžete začít. Kdo tehdy vystavil Michaelu Majovi úmrtní list? Můj skvělý přítel, doktor Štorc. Proč? Ale jen tak. Naschledanou. Tam je východ. Musím zadem. Vpředu na mě čeká žena s dítětem. A kam to jdete? Hodit kámen do vody. Prosím. Pane faráři. Dříve zemřelého s láskou uložili na máry doma, přátelé a příbuzní stáli stráž a loučili se. Děkuji. V dnešní době se mrtvých jen potřebujou zbavit. Jsem likvidátor odpadu a popelář. Dovedli jsme civilizaci ke smutným koncům. Ano, chybějící smysl pro věčnost trápí nás oba, znám to. Víte, na každé úmrtí nebo pohřeb se dívám jako na osud jedince. Věnuju se mu s nasazením, abych se vyhnul slovu radost. Ano, někdy je to tragické. Předevčírem jsem musel odejít dřív, ale do té chvíle to bylo harmonické. A tak to bylo celý večer. Zůstal jsem až do konce a když pak Karl musel pryč, zavezl jsem ji domů. Jak se vdově daří? To nevím. Starám se teď o jejího muže. Změna prostředí jí jistě prospěje. Odloučení? Jde přece do Drážďan. Do Drážďan? Doktor Štorc jí tam nabídl pod nájem. Štorc? Vy to nevíte? Jo, nedávno se mi zmínila. No, chtěl jsem se vlastně jen podívat, jak se vám daří. Karl byl taky váš přítel. Přeju vám mnoho sil. Díky. Že se taky ukážete. Je rozbitá pračka. Propadl mi termín u zubaře, protože nemám nikoho na hlídání. Panu Olbaumovi navíc ukradli moped. Armin zmizel a nebere mobil a mě bolí hlava, až bych řvala. To s tím Olbaumem je mi líto. Byl to typ NS u Quickly. Takový jsem měl jako student teologie. A v kněžském semináři mi říkali Sir Quickly. A Geiger, co je nového? Rozhaupnerová? Armin se neozval? Mně tedy ne. Není divu. Kriminální policie, dítě. Výborně. Ano. Co? Když to říkáte vy, doktore, Meyerbeere. Už mám tu pitevní zprávu. U Ericha Edra, to byl manžel číslo 2, je všechno bez cizího zavinění. A manžel číslo 1 Michael May? Manžel číslo 1 byla žena. Cože? Máme něco? Michael May
byl pohřben 2. března 96. To už teď víme. Navíc to byl v tom týdnu jediný pohřeb. Na tomhle zbytově. Správně. Zařizoval ho ústav Floriana Grafa. Jemu vděčíme za tu záměnu. Při jednom otevření hrobu jsme místo zemřelého našli psa. Psa? Pudla. Tak prosím. Tak na pravý zlatý duchá. Herstvá jablka. Jsme starý pohřebnický rod. Vlastně jsem vyrostl mezi rakovemi. Máte tu nějaké údaje, například o někom, kdo zemřel v 96. Jistě. A kde je máte? Poslední 2 roky v kanceláři, ostatní tady. Jedná se o jistého Michaela Maje. Michael Maj? Manžel paní Vogelsangové, ten první. V tom vám nemůžu pomoci. Rád bych se jen krátce podíval do dokumentů. Jde tu o ochranu soukromí. Bylo by to pro potřeby církve. Do spisu smí nahlédnout na nejvýš finanční úřad. A rozumím. Naschledanou. Krásný večer, Herberte. Děkuji vám. Ve vaší přítomnosti se cítím dobře. Velmi dobře. A to je vzácné. Proč jste se nikdy neuženil? Jste šarmantní a vtipný. O zajímavé ženy jste jistě neměl nouzy. Nepotřebuji je. Něco nového? Ano. Povězte mi o ní. Je nádherná, chytrá a sexy. Neměla snadný život. Trpěla. Nemůže být sama. Sama je ztracená. Jako já. Jako vy. Lenny! Pane faráři? Kam jdete? Co? Pomalu si připadám jako frustrovaná manželka. Uklízet, prát, přebalovat dítě a manžel se každou noc tajně plíží ven. No, prosím, to máte z toho. Rozhauptnerová, víte, že mi strašně lezete na nervy? Jo, ovšem, že. Tak mi udělejte laskavost a změňte to. Zuzano? Zuzano, otevři, vím, že tam jsi. Zuzano!
tak jsme tady. Tak jsme tady. Musím bohužel do ordinace. Opravdu? Mám ještě práci. Co byste si o mě pomyslel, kdybych vás teď políbila? To bych vám řekl, až by se to stalo. No? Ještě to neumím posoudit. Geigere, vím, kde leží Michael May. Městský hřbitov Rýza, řada 11, hrob 5. Sakra, můj mobil. Armine, tady nemůžeš zůstat. Běž pryč, rychle. Víš, kde je klíč? Ne. Tohle je nebezpečné. Oni tě zabijou. Kdo oni? Nic neříkejte, Rozhauptnerová. Mně úplně stačí, jak mi je. Přiznejte radši, že jste rád, když se o vás postarám. A vlastně o všechny. Ano, jsem rád. Hodně? Ano, hodně. Strašně moc. Ozval se už Armin? Ne, ale přišel fax od Geigera. Terénní vůz toho Pavla Loutkáře patří jedné české firmě, na kterou Geiger narazil při pátrání v případu St. Pauli. Tak to se... Nejspíš jedna o obchod s lidmi a nucenou prostituci. Už víme, z čeho měla Lenny strach. Tiše, dítě. Armin je v nebezpečí. Já to věděl. Ten mrtvý kapitán byl ve spojení s kuplířskou bandou a má něco společného s Lenny. Musím i hned na Scharfenstein. Vy jste se ještě dost nepoučil? Jde o život matky našeho dítěte. Pomoc! Přestaňte! A hned! Pomoc! Tak dost! Ne.
Lenny? Kde je Pavel? Omráčila jsem ho. A proč se k němu vracela? Pavel řekl, že prodá Láru, jestli se k němu nevrátím. Myslela jsem, že Pavel bude dobrý manžel a taky otec. Měla jsem ho ráda. Byla jsem hloupá. Říkal, že pomůže holkám sehnat práci. Přitom obchoduje s bílým masem. Je pryč! On někam zmizel! Proboha, Pavel je pryč! Musíme zmizet, pojďte! Kriminální policie, komisař Geiger a... Aha, pane faráři, to jste vy. Co prosím? Tak napřed mi fušujete do případu, potom mě honíte v noci na hřbitov a teď už zase někde hoří? Já přece nejsem vaše osobní mobilní komando, pane faráři! Nech toho! Kde jsou? Kde je Lenny? Ty holky musí rychle pryč. Varování z Děčína, ten Polda z Hamburku už vyčmuchal naši trasu. Rozumíš? Prasklo to na tebe, Pavle. Musíš se zdekovat. Po holky se postarám, tak běž. Žádný strach. Dostanete se z toho. Na. Dejte na sebe pozor. Přivedu pomoc. Nešlo by to trochu přesněji? Co? Jaká cela? Jo tak, sklepení na hradě. Jo. Z téhle kusé zprávy bych spíš soudil, že Armin není venku, nýbrž hluboko pod hradem. Teda mě bylo od začátku jasné, že ty holky pašujou po vodní cestě. A z hradu je ten Pavel posílal pěkně dál. Takovému bavorskému suchozemci, jako jste vy, jsou podobné námořní souvislosti španělská vesnice. Mně jde jen o Armina a o naši Lenny. Ale Geiger, tohle jste udělal dobře. Radši zůstaňte venku, tady je v ohrožení víc než jen duše. Policie, ani hrout! Počkejte, já patřím k těm dobrým. Stop! Odvést. Toho ne. Jsou dva. Někde ještě musí být ten Pavel. Pozdrav pán Bůh, loutkaři. Tak, a ven. A rychle. To bohužel nepůjde. Do takového auta se ještě dostanu, ale ven už ne. Pojedete se mnou. To taky nejde, protože sedím na klíčkách. No. Pane faráři! Nejste zraněný? Děkuju. Se mnou je to dobré. Opět se ukázalo, že se zbraněmi se musí opatrně nikdy nemířit na lidi. Je to s pomocí boží sebezmrzačení. Má jen škrábnutí a díru v kalhotách. Pavle Lansky, zatýkám vás pro podezření z členství ve zločinecké organizaci, z obchodu s lidmi, z ozbrojeného únosu a z vraždy. Z vraždy? Je v důvodném podezření, že zavraždil kapitána Vogelsanga, na jehož lodi se děvčata převážela.
To si nemyslím, ale to ostatní na pár let vězení stačí. Ne. Můj rytíř. Děkuju. Děkujeme za záchranu. Děkuju, Armine. Odevzdáváme tělo zemi. Kristus, který vstal z mrtvých, probudí k životu i našeho bratra Karla Vogelsanga. Země mu buď lehká. Byl jsi pokřtěn vodou i svatým duchem. Pán nechť dokoná, co při křtu započal. Ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Amen. Paní Zuzano Vogelsangová, zatýkám vás pro podezření z vraždy vašeho prvního manžela Michaela Maje. Našli jsme ho na hřbitově v Rýze. No a? Příčinou smrti byla otrava alkoholem. Právě ne, jak nám objasnil váš kolega doktor Meyerbeer. Nejsou pochybnosti, otrava metanolem. Michael Maj trpěl cirhózou jater. Bezprostřední příčinou smrti však byl metanol, který dostal ve smrtelném množství, a to od vás, paní Vogelsangová. Věřte mi přece, Michael byl vážně nemocný, zavinil si to sám. Udělal jí ze života pravé peklo, nejednou jsem musel ošetřovat poranění, která jí způsobil. A proto jste z metanolu udělal etanol. Na přání Floriana Grafa jste v úmrtním listu M přepsal na A, byl to metanol. Nesmysl. Paní Vogelsangová není vražetkyně, ale pan Graf měl ve své dílně metanolu až dost. Podal ho Michaelu Majovi. A vy, doktore, jste oficiálně potvrdil poloviční pravdu. Z toho plyne neměň vítězný tým. Cože? Floriane? Herberte? Bylo to kvůli vám, Zuzano. Oba se cítili v roli utěšitele. Ale vy jste si vzala jiného. A když jste se znovu stala vdovou, Karl se vám zalíbil víc než tihle dva supy. Co všechno vy nevíte, můžete to dokázat? V případě Michaela Maje máte pravdu, nemůžu dokázat nic. Že pan Graf pochoval Michaela Maje na jiném hřbitově, aby se tak vyhnul exhumaci, to se dá vždycky vydávat za nedopatření. Ale vraždu Karla Vogelsanga, tu vám dokážu. Moment, pane faráři, co mi tu zatajujete? Armine, dej mi to. Tenhle motýlek se našel na místě, odkud se Karl Vogelsang zřítil. Znáte ho? To nedokážu říct. Ale vzpomínám, jak jsme se bavili tím, že oba dva mají na oslavě stejného motýlka. Ano, ano, je to ten jeho. Tu sponku jsem sama ohrnula, když jsem ho Karlovi na tanečním parketu přidělávala. Tak to není ten motýlek z bašty? Ne, motýlek z bašty je zrovna u doktora Štorce kvůli vyšetření DNA. Herberte? Proč? Geigere, ten motýlek u doktora Štorce radši zajistěte a zaneste ho doktoru Meyerberovi do laboratoře. Zítra budeme vědět víc. Ušetřím vám práci. Karl pracoval pro českou mafii, po oslavě jsem ho potají sledoval, kvůli Pavlovi a jeho lidem byl ve stresu. Zmlátili ho. Zbytek jsem zařídil já. Muselo to být. Doktore Štorci... Okamžik, pane Geigere. Zuzano, Karl byl třetím omylem ve tvém životě. Dřív nebo později by tě zatáhl do záhuby. Další katastrofy jsem tě chtěl ušetřit, protože tě miluju. Herberte. Odpusť mi, prosím. Doktore Štorci, zatýkám vás tímto pro vraždu Karla Vogelsanga. V pořádku. A pro ublížení na těle katolického duchovního. Jenom vy jste měl důvod nechat zmizet spis s úmrtním listem. Hledejte ho v jeho kanceláři. Karle, odpusť mi. Ještě jedna maličkost. Metanol pravil Florian Graf. Byl jsem přitom. Michaela jsem držel a jsem jako svědek k dispozici. Teď mám čas. Výborně. Půjdete také. Vidíte to? Zase jsem vás připravil o práci.
Proti nám, patologům, vy kriminalisté prostě nemáte šanci. Já. Toto dítě nám pán seslal, aby nám otevřel oči nad osudem nevinných žen, které jsou zrazeny a zaprodány. Každý, kdo zneužije slabosti těchto žen, aby si tak potvrdil vlastní sílu, přivolává na sebe kletbu proroka Jeremiáše. Izajáše. Jo, Izajáše. Izajáš praví, tvá hanba bude odhalena. Spatří tvoji nestoudnost, má pomsta bude neúprosná. Ale pro tebe, Leno, má prorok jen slova útěchy. Neboj se už, nebudeš zahanbená, nestyď se, nebudeš zklamána. Neboť na hanbu z mládí zapomeneš, na potupu svého vdovství už nepomyslíš. Dnes vítáme do náruče církve tvého syna, Armina Kvída, aby přijal svátost křtu. Armine Kvído, křtím tě ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. Tento bílý šat budíš ti znamením, že jsi byl křtem znovu stvořen a jak praví písmo, Kristus tě znovu oblékl. Zachovej si tuto důstojnost pro život věčný a přijmi světlo Kristovo. A vy opravdu nejste tím otcem, Kvído? Tajemství víry.